ty krásné stroje nad hradeckým letištěm a potom oficiálně zahájíme letové ukázky Helikoptér Show 2011. Co můžeme vidět ve vzduchu? Podívejte se s námi, je to opravdu nádhera a myslím, že ve světě to, co vidíte teď v Hradci Králové, zase tak často vidět nemůžete. Prezentuje se společnost DSA, ale i další, Armáda České republiky, Policie České republiky, Alfa a další společnosti. Takže ve vzduchu vidíme EC 135, další ECčko 135, Sokola, to je armáda, to jste určitě poznali, EC 120, AS 135, pardon, 355, dvakrát MI 171, AS 355. Tyto vrtulníky operují hlavně v záchranných složkách, to znamená IZS, záchranné služby, jak Moravskoslezského kraje, Libereckého kraje, Královéhradeckého kraje, Sokol. Pokud jsem říkal, že je to armáda, tak určitě, a je to takzvaný SAR tým, který se používá na hlavně vyhledávání osob. MIčko právě přistává další vrtulník armády, Helikoptér Show 2011, tedy jubilejní 10. ročník, nabídl opravdu nádheru a postupně tyto vrtulníky dnešní odpoledne až do 17. hodiny uvidíme v akci, jak jinak hlavně tedy při záchranářských činnostech, ke kterým jsou tyto vrtulníky hlavně určeny. Vychutnejte si ještě pohled na přistávání těchto krasavců. Doufám, že jsou všichni v mužském rodě. Jak už jsem říkal, EC 135 Sokol, 120 AS 355, MI 171. Hlavně tedy prezentována společnost Delta System Air, tedy společnost, která má v dobrém slova smyslu dnešní letecký den, chcete-li Helikoptér Show 2011 na svědomí. Charakteristická žlutá barva společnosti DSA, co se týká záchranných služeb. Tato společnost létá záchranky v Ústí nad Labem, Ostravě, v Liberci a v podstatě stále ještě nově také v Královéhradeckém kraji. Je tady prezentován další soukromý... Kam jdeš? Další soukromník v úvozovkách, který lítá také na 4 Ale to nemůžeme tam jít teďka takhle blízko, víš? Společnost Alfa, ta létá v Českých Budějovicích, v Brně, v Olomouci a v kraji Vysočina. To je ten vrtulník vedle žlutého, bílo-modro-červený. Armáda České republiky mimo jiné, že provozuje službu SAR, což je mezinárodní služba, a sídlí Bekbelík na letišti v Praze. Létá záchrannou službu také v Plzni, pro Plzeňský kraj. Mimo jiné armáda neprovozuje jenom vrtulníky, tedy nemá jenom pilota a vrtulníka, ale také paramediky, chcete-li paramedičky a lékaře. Nesmíme zapomínat na Policii České republiky, ta létá u nás záchrannou službu v Praze a ve středních Čechách se sídlem na letišti v Ruzini. Ale nerozlej to, Andrej. Dámy a pánové, dovolte mi teď, abych do zvuku Helikoptér, jak jinak, přivítal dva vzácné hosty a poprosil je, aby v podstatě oficiálně dnešní a chcete-li letošní Helikoptér Show, která se po 3 letech opět vrací do Hradce Králové, zahájili. Asi poprosím nejdříve hostitele, hejtmana Královéhradeckého kraje, pana Lubomíra France. Pane hejtmane, máte